si setřejnou. Tak se těšíme na Ježiška, a nám to zabili. Co pak asi dostane od Ježiška? Jsem přece byl nebo knižka, všichni chce však od Ježiška, jen aby byl šťastný a veselý. Se zase těšíme na Ježiška, co pak nám letos nadělí. Co pak asi dostane od Ježiška, To bychom rádi věděli. mí rodiče tak děkují pikle a tak obdrží zas to, co obvykle. Už se zase těšíme na Ježiška, co pak nám letos nadělí. Co pak asi dostane od Ježiška, stačí svatr nebo knížka, všichni chce však od Ježiška, jen aby byl šťastný